Sněhurka se roztrpasí. Královna. Jsi královna, nejseš ještě ano? Kde máte trůn? Tak už jste všichni. Ve žlutý. Jsi ve... Jsem starý bobr Herman. Moc už toho neznám, ale příběh o nejkrásnější dívence teď povím vám. Na začátku však byla královna Macecha, král a jeho dcera jménem Sněhurka, kterou král tolik miloval. Pověz, pověz, zrcadlo, jsem nejkrásnější. Samozřejmě královno má zdejší. A takto den za dnem chodilo, až malá holčička Sněhurka vyrostla v dívku. Krásnější v tom království nebylo. Jinou tvář, kdo jsi? Bohužel to královno ty nejsi. Sněhurka se jmenuje, to je věc jasná. Kdo může být jako já, tak krásná? Ďábelskou pomstu. Zavolala dřevorubce a přikázala mu, aby Sněhurku odvedl do lesa a tam ji zabil. Ale dřevorubec měl dobré srdce a nikdy by neublížil živému tvoru. Sněhurku v lese ponechal svému osudu. Sněhurku teď v noci, v tom hlubokém lese straší hladní vlci. Bez jednoho slova jí cestu ukázala sova. Sedm malých židlí, jeden stůl a 7 hrnků, kdo pak tady bydlí. Než jednou řekneš si švec, tak dívka krásná svalí na kavalec.
Taky ne. Přestrojila se za starou babku a napustila jablko jedem. Až to jablko Sněhurka sní, bude na dobro mrtvá. Kde pak tě, Sněhurko, mám, kde mám, jablíčko jedno ti dám. Vezmeš si jablíčko, kousneš si maličko a zemřeš přísahám. Vezmeš si jablíčko, kousneš si maličko a zemřeš přísahám. Hodná si babičko má milá, Sněhurka tak pravila. Vzala si jablíčko, kousla si maličko, země se skácela. Vzala si jablíčko, kousla si maličko, země se skácela. Jakmile 7 trpaslíků z práce domů přišlo a Sněhurku na zemi mrtvou ležeti spatřilo, srdce žalem jim málem puklo. Písničku smutnou si zpívali, pozor však nedávali. Vrazili do stromu, zažili pohromu, zemi se skládali. Vrazili do stromu, zažili pohromu, k zemi se skládali. Kde se vzal, tu se vzal princ Jarmil, Sněhurce se naklonil. Kousíček jablíčka vytáhl, stělíčka na tváři políbil. Kousíček jablíčka vytáhl, stělíčka na tváři políbil. Sněhurka žije, Sněhurka je zachráněná. První je Pája, druhý je Švandrlík, třetí je Kája, čtvrtý Fík, pátý je Holmes a za ním Matulík, sedmý jde Hamrlík. Jdou, krok co krok, trpaslíci pěkně v řadě vpravo, bok. Sněhurka s princem šťastně si špikají a písně zpívají. Když trpaslíci Sněhurku a prince Jarmila do hradu přivedli, král ihned jim svatbu přichystal. Potom kupu dětí měli a z prince po čase král se stal. A kdo měl největší zlost? No přeci zlá královna. Vyhnali ji z hradu. Jdi pryč, babice, už tě tady bylo dost. Jdou, krok co krok, trpaslíci pěkně v řadě vpravo, bok. Sněhurka s princem šťastně si špikají a písně zpívají. Sněhurka s princem šťastně si špikají a písně zpívají. A jdeme pryč. Děkuji za ten.